Dobrý den, po delší odmlce se znovu hlásíme s aktualitami z FK Pardubice. Minulou neděli náš A-tým prohrál na Slávii. Z hlavního města sice odjel bez bodů, přesto ale předvedl bojovný a houževnatý výkon, za který se nemusí stydět. Fanouškům děkujeme za podporu. O víkendu hrál také náš B-tým a udělal nám radost, protože si z Mostu přivezl všechny 3 body za výhru 1-0. Rozhodující branku střelil ve druhém poločase střídající Jakub Tecl. Ženský A-tým se minulou sobotu představil po nějaké době znovu v CFIG aréně. S plzeňskou Viktorkou šly svěřenkyně trenéra Kozáka do vedení. Nakonec z toho byla cena remíza 1-1. Ženy tak vybojovaly první bod v nové sezóně nejvyšší ženské soutěže. Toto pondělí ve 12 hodin byla zahájena aukce hraných dresů z derby. Speciální dresy s utkání proti Hradce Králové můžete dražit až do pondělí 9.9. do 20 hodin večer. Nezapomeňte, že veškerý výtěžek z aukce bude věnován charitativnímu spolku Athena, který podporuje onkologicky nemocné pacienty. Hráči A-týmu přišli v pondělí popřát žákům základní školy Ohrazince šťastný vstup do nového školního roku. Honza Stejskal, Vojta Sichra a také David Huf, který o den později přestoupil do slovenského MFK Ružomberok, přišli žákům rozdat podpisové karty a vyfotit se s nimi. Aktuálně probíhá reprezentační přestávka. Koho z Pardubáků najdeme ve výběrech národních týmů? O tom píšeme v článku na klubovém webu. Ve čtvrtek proběhl na Vinici nábor nových fotbalistů. Další termín náboru bude ve středu 25.9. od 17.30 hodin v tělocvičně v Ohrazenicích. Po reprezentační přestávce přivítáme v CFIG aréně Sigmu Olomouc. Vstupenky jsou v prodeji. Celý harmonogram prodeje vstupenek na olomouckou Sigmu naleznete na webu. A na závěr přidáváme 2 pozvánky. V sobotu v 10.15 hraje náš B-tým na Vinici proti Chlumci nad Cidlinou. Přijďte pardubickou rezervu podpořit v boji o důležité body do tabulky 3. nejvyšší soutěže. Druhý víkendový zápas na Vinici, na který bychom vás rádi pozvali, je poněkud exotičtější. Ženský A-tým totiž vyzve v neděli od 15 hodin reprezentaci Vietnamu. To je pro dnešek vše. Děkujeme vám za pozornost a doporučujeme vám sledovat naše sociální sítě, na kterých se vám snažíme přinášet každý den zajímavý materiál.